A představíme si rozkladu 7. Na jedničce Miroslav Soukup, Slávě Komutov, na dvojice Martin Hořava, Kometa, na trojice Filip Zeman, Lokomotiva Berou, na čtyřce Dan Kýl, Kemička Ústí, na pětce Filip Vondra, Jilavský plavecký klub, na šestce Šimon Koblížek, Kemička Ústí, sedmička Petr Dostal, plavecký klub Vysoké Mýto, osmička Jakub Tesárek, Kým.